Vítám vás u nového videa z Crossplay speciál. Myslím, že už je to 9. díl. V tejto díle by sme měli řádkovat. Budu to dělat se starou technikou a plus mám ještě na to, jak vám ukážu, jak se odváží ze síla, akrát se omlouvám, že už tu trasu mám nahranu dopředu. Tak jo, něco první pustíme balikovač, tak první radši rovnou nazádkujeme to pole. Ono by se to dalo nějak, ale já jsem to sekal tady to pole, pokud jste viděli minulé s videama, tak jsem sekal s více kombajnama. Tak lepší si zebrat tady hrabovačku a zrabnout to prostě do nazádky. A po té dráze potom bychom měli potom pustit balikovače, aby jel za ním. Ale já tentokrát nebudu dělat ani obratě, uděláme to bez obratí, doufám, že se to tam někde otočí, doufám, protože tady jde o to, že já chci dneska, tady v tom videu to dělat nebudu, protože to ještě neumím, ale zkusím si to prostě nějak nacvičit. Když to bude fungovat, tak to prostě tak udělám. Chtěl bych potom automaticky ty baliky uklidit a chtěl bych vám to ukázat, jak to jde, dovést to na místo a tam to prostě prodat. A tak to snad na další video uvidíme, jak to půjde. Tak teďka dáme tady toto, to by mělo být jednoduchá činnost. Dáte normálně práce. Teďka vidím pole 2. Toto dáme pryč, ať nám teď nezavazí teď. Ať vidíme krásný celý obraz. Tak. Toto je jednoduchý. Moje prostě zapnete, vygenerovat pole, to vlastně dáte dvojku, po jenom jeden stroj, tady co necháme nahoru dolů jenom, pojede jasně takhle. Tak, cekáčky, kdyby nahoru kvůli otáčení, vzdálenost funguje, dobrý, jdeme na to. Tak, tady se nám vygenerovala trasa, vidíte, že dneska to je bez toho. To je pravé, jinak bych to dělal normálně, jak jsem zvyklý vždycky s tým. Prostě dát si tady obratě, nějaké spirálu nebo něco takového. Ale nakonec jsem se rozhodl, že to udělám takhle, protože si zítra nebo o víkendu natočím video, jak se to dělá. A potom pro vás speciálně někdy udělám ještě nakladače. Někdy nakladáče, prostě siláž, jak se dává do bioplynce taky, abyste to viděli, jak to funguje, někdy to udělám nějakou siláž tam, ať tam je nějaká navezená, a tak prostě, abyste potom viděli, jak nakláč je schopný automaticky vám vyvést celou tu. Tak nevím, to jsou ještě také videa do budoucna, zkus play, ještě se dá natočit spousta činností, tak ještě zatím uvidíte, co vám se vám to bude líbit, tak jdeme na to. Teďka spustíme, ať tady už moc nekecám. Tak. To máme vygenerované, teď, jo, počkejte, to už máme. Teď dáme se zpět. Dáme uložit, protože vždycky si pamatujte, když potom budu pouštět tady ten druhý traktor s tím balikovačem, tak vždycky si pamatujte, vždycky si tady tu trasu, vždycky si to radši uložit, protože potom budete pouštět ten balikovač a budete dělat baliky. Tak jdeme na to, jo. Uložíme ho, nevím, je to pole 2. Tak. Uloženo. A vždycky nejlepší, když začnete hrát, tak na prvním bodě. Teď to prostě řešit teďka nebudu, že to je takhle. Tak jdem. Kontrolujeme pole 2. Teďka nám to bude jasný, protože ty trasy je tady málo. Teď to vypadá, že jede, jak kdyby nám to sedělo, no. Tak.
Na to bude fungovat normálně, že se tam nám nikdy nezavazí o stromy. Toho se asi bojím nejvíc. Ona jsem tu jednou obrajte měl udělat, no ale to jenom kvůli tomu, že nevím, jak to cestě bude fungovat, že protože si to musím první vyzkoušet bokem, a tak právě mi to napadlo takhle. Potom automaticky uklízet ty balíky. A to nemusíte dělat třeba ručně. Tady ta Tatra tam nic. A tady teďka mám pro vás Tatra 815. Taháč by měla odvážet ze sila do prodejny. A tak to je jednoduchý. První vám to tak nějak ukážu. Já tu trasu už jsem si dopředu nahrál, jo, abyste viděli. Pokud se nebudete na mě zlobit. Počkejte, zase jsem to dal špatně, jako vždycky, že? Tak. Tak jo. Prostě jednoduše. Když najedu blíž, že? Když člověk vyskočí, tak ne, tak potom on to zapnu, jo? Tak najedu blíž. Prostě když dáte... Vždycky, když budete nahrávat tu trasu, tak musíte mít, nejlepší, když je to nějak takhle zrovný a mezi tím je tak prostě takový, nevím, nějaký ukončený před tím, není to dobré na tím ukončit, protože on si najde mezi to a takhle on se naplní. A měl by vám potom vozit a potom, když to máte, vlastně ještě si to vypnem, já jsem to zapomněl ukázat, musíte mít, příklad, musíte mít tady to odvozce, naložení místa start. Tak, teďka si to dáme znovu. A teďka, když to vidíte, tak teďka potom si musíte vybrat, co chcete odvážet. My jsme minule sekali ječmen, tak tady prostě můžete se podívat, co všechno můžete tím vozit. Dívejte, tady máte oves, řepka, slunečnice, prostě pomalu myslím všechny věci, co tady jsou. No. Tak. A to víte, jak to je všechno napsané. Tak, my dáme ječmen, to máme nejvíce, protože minule, jak jsem sekal s těma kombajnama, jak jsme to dělali s těma čtyřma, tak jsme sekali ječmen. Taky se k ní na to video můžete podívat, mám tam videa, několik videí, jako kde mám hodně už činností, setí je tam, jako já vím, že to, já to mám spíš vždycky označené jako díl, ale pro ně jsem myslel, že to bude seriál jenom nějakých 4-5 dílů, no tak jsem to tak prostě napsal. A tak asi, aby to bylo přehlednější, asi bych tam měl vždycky napsat nějakou činnost, no. A si to nemusíte cvakat sami, že, ale tak. Většinou se mu snaží, aby se ty díly moc neopakovaly. Jako já vím, že teďka jsou tam byly natočené dva díly s kombajnama, ale to bylo jenom kvůli tomu, že jsem chtěl ukázat, že jak se dá sekat i ve třech, ve čtyřech kombajnech, jo. To abyste viděli, že si to umí samo odvážet, odvozce, že prostě takhle. A ještě jeden díl by se dal natočit, ale to už nevím, nikdy později, už se tomu nebudu vracet, jo, teďka s kombajnama chuku. Teďka už spíš dělat ty druhé činnosti, no. Řezačky tam máme, řezačku tam máme siláž kompletní, jak se dělá siláž. Až protože vám to tam zatlačí, jo, naveze, jo, a takhle. Klidně se ty na ty moje videa můžete projít, máte tam a radio, nakladače. Nakladače, to je podle mě jeden díl, kdy jsem se asi nejvíce nadřel. Protože tady ty 19, to není zas tak lehký nastavovat ten nakladač. A takhle. No další, třeba setí a takhle z automatické trasy, všecko. A mezi tím se snažím dělat třeba i dvoje věci, že? Když dám nějakou jednodušší činnost, tak něco tomu přidávám ještě navíc, abyste viděli, že takhle to se dá dělat ještě. Tak dobrá, tak teďka zapneme tady tohle. Máme odvozce, už to máme všechno nastavené, co nám stačí. Máme tam ječmen, teďka zapneme a teďka nám pojede. Teďka normálně by měl dojet na tém. A měl by se začít plnit.
A tam nás můžete mít třeba do každého prodeje, můžete mít tam mít prostě navezený do každé prodejny, jakékoliv, jo, kam, prostě můžete si udělat několik tras a potom už automaticky nemusíte sami odvážet. Jako nemusíte to ručně odvážet, jenom si tam pošlete, řeknu, jeden nakladák nebo traktory a na tu trasu můžete dávat víc a i nakladáku nebo takhle jako. Takhle. Já jsem zvolil za 1815, dneska jsem chvilku dělal crossplay, říkám, s moderní strojema, to jenom tak kvůli tomu. A tak teďka zase vrátil svým klasickým oblíbeným strojům, které mám rád. Tatra 815, škoda, že to není nějaký, nevím, možná bych našel na internetu nějaký starší český, co by se tomu hodil, či věc. Zatím nějakou kariéru nevím, o rozjetí, nevím zatím takhle, jakou uvidím, třeba budu něco natáčet, nějakou mapu. Zatím, co jsem věnoval jenom tady tomu crossplay, ještě s ním je co dělat, no. Co ještě, mě ještě nějaké další činnosti ukázat. V dalším díle říkám, zkusím něco speciálního zase, ale uvidím, co auto bude mi nervy, co se mi to vydaří nebo ne, no. Říkám, teoreticky by to mohlo jít, ale musím to nějak první vyřešit. Aby to prostě fungovalo. Tak, trasu vidíte, jak jede krásně. Když můžete prohlednout. Tatru najdete na internetových stránkách. Pokud ještě ji neznáte, tady to 815 taháč. A jenom je bez toho a prostě to je jenom ta Tatra hola, nic jináčeho není. Já jsem si stál, říkám 815, to je prostě taková klasika. No jako takhle se nedivte, jako že tady mám ty trasy jenom tak názem, to je jenom kvůli tomu ukázce, že to funguje. A že prostě, abyste to viděli akci, no. Říkám, kdyby to udělal jinak, tak to prostě udělám přesněji, ale říkám, když si člověk hraje sám pro sebe nebo takhle, tak tam si to dělám jinak, protože tam vím, že to budu mít třeba tady trasy natažené, řeknu, do té doby něco tu mapu přestanu hrát. Ale stejně, když vám řeknu na rovinu, když člověk třeba narazí na nějakou kvalitní mapu, tak se nejde hrát do té doby, něco vás co řekne, příklad vyjde nový díl Farminku, tak do té doby řekne si, jestli tak mu ta mapa stačí. A ne každý chvilku si dá mapu, jako říkám, to stačí ta jedna mapa, že člověk to si užije, něco začne tvrdě makat, pokud si nenavolí prachy, a tak prostě takhle, no. Když jsem nikdy hrál nějaké mapy, tak jsem třeba na tím strávil, třeba jsem měl odehraný hodin, třeba nevím, 17 na jedné mapě. Já jsem měl odehraný pomalu až tisíc hodin. Ale to jsem ještě netočil žádné videa na té mapě, asi přes 1000 hodin. To jsem hrával, nevím, určitě jste tu mapu všichni znali. Byla to asi nejlepší mapa v 17. Myslím Stradov 2. Já jsem ji měl od toho koupeno. Od toho, co ji vytvářel. Teďka vlastně taky 19. má jednu mapu vytvořenou, ale jsem viděl, že v není dostup takhle. Někoho ji taky prodával. Já ji mám taky. Říkám, mám ji taky, mám tu mapu. Ale nevím, co z toho, kdybyste chtěli, můžu udělat z toho nějakou normálně videa, ale já už vím, že z toho publikova už jsou spousta videí, myslím, udělaných. Dále by mě lákala jedna mapa, která si myslím, že bude krásná, se jmenuje... Ale to ještě, tu ještě nemám ani.
jak se to jmenuje? Teďka vzpomenu název, nevadí, nebo si vzpomenu příště. České Slezsko. Je to mapa od Čmeláka. Nevím, jako není jest tak jednoduchá, tak dostupná. V minulosti měl vždycky jednodušší dostupné mapy. Tentokrát je to tam nějak toto, musí se nějak cez e-mail, nebo já nevím. Prostě takhle, tak ale ona by mě lákala, že jenom mě láká jenom ten název. Jako nejlepší, takhle no. Tak, teďka jednoduše, teďka si nastavíme balikovač. Úplně nastartujeme. A toto je jednoduchý, to je, prostě říkám, já vím, že toto asi byste na to přišli sami, ale aj tak, je to jednodušší prostě ukázat. Tak, ne, toto jako nemusíte mačkat. Tady spíš tady to, moje si dejte tu práci, ať vám to pracuje. Záběr 4 metry, vidím. Jo. Mají konce konvoju, zajímavý. Tak. Teďka nahráte tu trasu, tu pole 2. Dáte tam. Na prvním bodě a normálně opustíte. A teďka uvidíte, jak krásně jede a bude balikovat. Je tak jednoduché, dívejte, a už jede. Taky krásný traktor, že? A už krásně jede. A už se nám dělají baliky. A takhle by to mělo fungovat i na ty kulaté baliky. On se vlastně zastaví, udělá vám balík a jde dál. A takhle vlastně si můžete nabalikovat celé pole pohodě. Tatra nám odváží, vidíte, že to funguje. Zatím klidu můžete dělat činnosti, nemusíte ani sami odvážet obilí. A ty trasy můžete mít mají nahrané a takhle zdál. Ještě si musím zmáčknout na to druhou, na 120. Jak se nám tady točí, to mě zajímá. Můžeme už klidně vypnout. Teďka vidíte, jak krásně to jede na ten crossplay. Jo, ten pozemí nám nepatří, to nám nezajímá. Toto funguje celkem dobře. Toto myslím si, že se vám bude určitě líbit. Já to jenom dělám jenom kvůli tomu, no, že sice ty řádky tady říkám, nemusí to člověk trefit, jo, může to trefit, jo. Ale jako zase tak ne, jako ono je to fakt lepší použít tady tu hrabovačku a podle toho teprve nastavit tu další činnost. Jako jasný, tady 48 minut nebudu kecat jenom kolem nějaké hrabovačky, no. To samé jsme dělali, když jsem natáčel to video vlastně, jak se uklízí tu slámou, no, ale tentokrát říkám, chci to zkusit, ale udělám to radši zvlášť. Říkám, napadlo mi to dneska, říkám, kurva, to nějak musí jít. Teďka vidíte, jak krásně se sklopí. Funguje to. Teďka pozor na to, tady třeba u této sila jde, ta velká vlečka, jo, ale teďka si uvědomte, že když máte nějaké ty průjezdové, tak si musíte uvědomit, že některé vlečky by vám tam dělaly takové problémy, že máte zvedat. Jsou některé nízké, jako ty síla, na některých mapách, tak si na to dávajte pozor, že se vám to potom stekne, že se vám to tam nějak tak zasekne, jo? Nebo se vám to nevysype. To
To jsem také detaily, abyste si jenom uvědomili. Jak na tady ty věci by měl kolem crossplay fungovat v pohodě. Mostrovské číslo, poznávací značku, ta Tatra. Tak si dáme tu Tatru ještě, chvíličku. Pokud se potom podíváme na balíky a tím bychom to video asi ukončili. Říkám fakt, tady to video nemusí být moc dlouhé, ale tak měli jsme si to taky jako ukázat, no. Na ty činnosti, abyste viděli, jak to asi funguje. To třeba ještě neumí nastavit odvozce ze sila. Ale potom fakt bejte na ty trasy, až máte třeba máte nějaké mapy, kde je fakt hodně těch prodej, no mlýny, jo, síla, teďka já nevím, tam někde to, třeba pivovár nebo takhle, potom máte ty trasy takhle uložené, tak nemějte to třeba, jak to mám já tady, jak to je prostě takový halabala, ale prostě, když budete dělat ty trasy, tak se fakt snažte tak udělat, když budete vám jezdit ty víc aut tam, jedno tam, po ty druhé trasy, teďka to pošlete tam na tu další trasu, tak se fakt snažte na ty silnici, ať to máte dobře udělané, a co vám ty, když projedou proti, proti směru, ať se prostě nezavadí u sebe, nebo se zaseknou a už stojí. A už to musíte opravovat. To se musíte uvědomit, že ten crossplay není nikdy schopný to udělat. Říkám, nikdy bychom si mohli zkusit i tu bavlnu. To taky mohlo být zajímavý, tam je vlastně to. Teďka nevím, co by ten crossplay by zvládl naložit tu bavlnu. Pokud to někdo umí, klidně se na to rád podívám. Pokud to neumíte, zkusím to vymyslet a zase natočím video a vydám to pro vás. Já to nedělám pro sebe. Já vám jenom chci poradit, abych vám to jenom ulehčil. Celkem pěkná Tatra, no. Nevidíš, že to je zase nějaký dřevo, no, že to není. Podle ty grafiky není to prostě model 19, no. Bohužel, VIP mody jsou asi, nebo jak oni si říkají, VIP mody. VIP mody. No. Já vím, já se prostě o tom nechci bavit, to je takové na téma, na dlouho. To je plo, jo, nebo ne. Já si myslím, že, s tím, že to není s tím problémem u nás, ale to je i ve světě. Je prostě nějaké ty skupiny, co fakt umí krásně modelovat ty mody, ty modely, je prostě dávají, jak bych to tak řekl, do, se uzavírají jako skupiny pro sebe. Pro na nás třeba jako obyčejné hráče na to nemají čas. Já vím, že oni říkají, že ty mody se kradou, to už jsem tady nikdy říkal asi, ale už se prostě o tom bavit nebudu. Tady teďka se jenom crossplay, hraju to tak, hraju co máme, nemám na žádné VIP mody někde, prostě co je volné internetu, tak to si stáhnu. No. Krásně se podíváme na jede s tím balikovačem, nádhera. Je to hezký traktorek, je. Funguje. Co víc potřebujeme?
Taky si nikdy říkám, že farmík by simulátor by potřeboval nějakou tvrdou konkurenci. Který by je úplně překonal. To by se mi líbilo. Tak ještě necháme asi ho dvakrát, třikrát dotočit. A tím bych to video ukončil, protože ať není zas tak dlouhé. Se dívejte, kdybychom měli čekat dokonce, to je minimálně 50 minut, jo. A tady kouká na balikovač, 50 minut to nemá ani cenu. No. Tady toto člověk ani hlídat nemusí. Říkám. Stačí si jenom tak díváte, jede prostě po té trase. Za tým. Vládá to. Tak co můžete víc štít, no. Tak. Ještě se podíváme chvilku na každou techniku, jak pracují naše zeturky na crossplay bezchybně. To rád říkám také slovo bezchybně. Já vždycky mám z toho radost, když to tak pracuje krásně. Tak jo. Tady necháme zatím pracovat. Vidíte, že ten jede po jeho trase. Ten balikuje, ještě si můžeme podívat tady jedno, jak jede. Necháme ještě jednou tu Tatu naložit a ten bychom video ukončili. Aspoň já potřebuji robit nějaké balíky, víte? Abych potom mohl natočit to zítřejší video, no, ten speciál. Já to strach potom uložím a tímhle by video ukončil. A potom se na něco podívám, jak to mám dělat, jako zkusím to nějak vymyslet. Když to vyjde co nejrychleji, tak z toho vydám. No. Aby to potom zase nedopadlo, aby ty balíky nemusel sbírat ručně. Jasně, připravím ještě si ještě jednu boční zálohu, jo. Když to nepůjde sbírat nějakým tým sběracím přímo, automatem, vozem sběrným, tak třeba bych to zkusil nazbírat normálně tým cez další zkusím, mám staženou takovou jednu vlečku, co má ten speciálně a ta je vynikající, to bych vám k ní doporučil, ta je dokonce na malé balíčky, na takové ty nejmenší, to mám sbírat, když jedete ručně, tak vám to krásně pozbírá. Od malých až po kulatý jakýkoliv, jo. A může to tahat aj ten nejmenší traktor. Takhle aspoň u mě vidíte, že zkouším aj techniku na crossplay, říkám, tady ta Tatra funguje dobře, to jsem rád. Klidně vám doporučím, k němu můžete i používat na crossplay, vidíte, že funguje normálně a takhle se vám můžu k němu doporučit. Dále. Tady ten balikovač, tady tím Zetorem taky. Vidíte, že jede krásně. Ten taky jede pěkně, to má originál, tak to by mělo automaticky většinou fungovat dobře. Tak. Dáme si balikovač. Tatra už to jede odvést. Tak. Ty by se s váma chtěl rozloučit u dnešního videa. Dnešního videa už do 9. dílu se s váma loučí kůrovec,
A dále z dalšího dílu, nejspíš asi crossplaye. Možná mám chuť rozjet ještě jednu hru, ještě nevím jakou. A uvidím, jak by začal z toho vydávat videa. Tak zatím, mějte se, čau.